No, takže 3-0, vítězství doma ze Slaví Hradec. Rozhodně se to hodnotí lépe než minulý týden. Řekl bych, že zápas dvou poločasů. V prvním poločase, neřekl bych celý poločas, ale určitě nějakých 30 minut soupeř nebo hosté byly lepší. Myslím si, že byly kvalitnější a buď nějakou svou technickou dovedností a kombinací nebo dobrýma překopama a sklepkama po těch odražených míčích se dostávali do šancí, trošku do tlaku. Myslím si, že si počítám dobře, tak dvě nebo tři šance soupeř měl určitě. Jedný nás podržel Standa a ty dvě šance už teďka si nevybavuju, jak dopadly, ale tam bylo důležité, že jsme to přečkali, pak si myslím tý 25. 30. potom, co jsme trošku změnili tu rozehrávku, tak tam jsme se potom už dostali do hry. Měli jsme tam jednu loženou šanci, kdy tady Vence sám před golmanem netrefil bránu, ale tam se to trošku srovnalo ta hra. A po poločase si myslím, že jsme zase byli jednoznačně, nebo ten druhý poločas jsme zachytli my. A nevím, jestli komičně, ale určitě jsme byli lepší a byli jsme trošku výš. Podařilo se nám získávat ty balóny, byli jsme kvalitní na míči. Ten druhý poločas, ten pohyb byl lepší a začali jsme si vytvářet šance. A vlastně de facto ten první gól ani jako nějaká větší šance nebyla, ale ten Nikola se tam dobře odskočil, dobře to trefil a potom jsme dobře přicházeli nahoru a dali druhý a potom i třetí gól. Myslím si, že zaslouženě jsme vyhráli. Jsem rád, že jsme potvrdili tu domácí formu a vlastně třetí zápas za sebou doma jsme vyhráli. Střelili jsme 3 góly, jsem rád i za tu nulu vzadu a hlavně jsem rád za to, že jsme odčinili ten minulý týden. Tam se nám to nepovedlo prostě a je fajn, že jsme získali další 3 body a teď nás čekají další zápasy a věřím, že konečně i doma zase zabudujeme. Děkuji, ať se daří tedy. Děkuji.